Dobrý den, ve většině mých rozhovorů se věnuji biznisům zaměřeným na koncového zákazníka. Dnes ale uděláme výjimku a z B2C přepneme na B2B. Povídat si totiž budu s Miroslavem Mikulíkem ze společnosti Tisk Kvalitně, která je na trhu už 9 let, pracuje pro ní 9 lidí. V roce 2020 dosáhla obratu 42 milionů korun a odbavila v něm kolem 3800 objednávek tištěných materiálů, popisku textilu nebo třeba reklamních předmětů. Povídat si budeme o tom, jaké to je podnikat v B2B, mimo jiné, jaké to je v době pandemie a jak se firma s krizí zatím vypořádala. Myslím si, že to bude velmi zajímavé. Vítku, já tě tady vítám, ahoj. Ahoj Jirko, děkuji moc za krásný úvod. Já moc děkuji tobě za to, že jsi si našel čas. Jak už jsem říkal v tom úvodu, tak vy jste 9 let na trhu. Původně jste vznikli, jestli se nepletu, jako studentský projekt. A dneska jste vlastně regulérním, poměrně dobře prosperujícím biznisem. Byl pro vás rok 2020 nejtěžším ve vaší historii? No, popravdě řečeno, určitě na něj budeme dlouho vzpomínat. Já bych řekl, že zpětně řečeno, ono každý rok, který jsme prožili, nám vždycky v tu chvíli připadal nejtěžší, leč byl úspěšný, ale i ten úspěch s ním přichází jistá míra starostí nebo úkolů, který člověk musí překonat. Ale je pravda, že rok 2020 byl určitě zatím nejturbulentnější, a člověk musel reagovat na nejvíc krizí, které jako za ten rok přišly, a rychle vyřešit. Jo, byly to věci, které člověk neočekával, takže jako na turbulentní rok na ně budu vzpomínat určitě hodně dlouho. No a v porovnání s jinými lety, jak jste z něj vzešli? Generovali jste větší růst, než jste čekali, nebo jste naopak poklesli? Jak to dopadlo? Tak v porovnání s tím rokem předtím jsme o něco vyrostli. Je to dáno i tím, že se zvětšil náš kolektiv, kterým působíme. Když jsme, samozřejmě bylo to v průběhu roku, nabrali 3 nové lidi a bylo to složité rozhodnutí, moc lidí a ten situace k tomu nebyla úplně nejpříhodnější. Nakonec jsme si řekli, že do toho jdeme, jo, že ty lidi jsou šikovní a že vezmeme k nám do firmy. Pomohli nám, ukázalo se to jako dobrý tah. A samozřejmě očekávání byla ještě jiná, ale nakonec musím říct, že jsme z toho roku 2020 ještě vzešli s hlavou nahoře. Popiš mi vaše jaro, to bylo to období, kdy přišla první vlna viru, ne vina, ale i vina. Jaký to tenkrát bylo? Byl to šok po nějakých 8 letech v podstatě pracováním s růstem a spíše s plánováním toho, jak se čas efektivněji rozdělovat, aby se stíhalo to rostoucí množství práce, tak přišel takovej shutdown. On byl vlastně problém, že se asi nedělo nic, což to byl někde na tom v první polovině března. Najednou jakoby vypadl internet, ale 2-3 dny nenaskočil, což na začátku člověk si říkal ten první den vlastně, tyjo, po 8 letech má člověk takovej jako den oddech, takový bylo bohužel teda neplacený volno, ale říkal si dobře, tak chápu, přišly nějaké zprávy, musíme se s tím všichni nějak poprat. Nicméně, když to pokračovalo už třetí, čtvrtý den, tak už člověk to nebral úplně jako volno, ale jako možný jako problém krizi. Člověk začal přemýšlet nad tím, co to všechno znamená, fixní náklady, zaměstnanci, kteří mají hypotéky a musí se platit, jo. Takže v tu chvíli to byl takový šok a začali jsme si říkat, co s tím můžeme dělat.